čivo. Ahoj, mrňousci. Vylezte ven. Ne, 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 nebojte se. Neublížíme vám. Nechcete se s námi spojit proti pirátům, ha? Nerozumíte mi, že ne? Tak jo, loď. My chcem. Jo, jde ti to, masa, Bobe. Jen se vysmívej. Rozuměl mi. Tuta. O, čičibu. O, díky. Můžu to zkusit? Tak se předveď. Dobrá, sledujte. Mí, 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 mí. Žížele, žužlá, žoužel v louži. Buga, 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 buga. Drbu, vrbu, drbu, vrbu. Tomu rozuměj? Jo, jdou s náma. Bezva, osvobodíme vaše kamarády a pak nakopem těm pirátům zadky.